vy dneska a naposledy vlastně na naší letošní krajské přehlídce dětských divadelních a loutkářských souborů Středočeského kraje. Uvidíme tedy soubor poslední, bude jim soubor Lidové školy umění a kulturního domu kapitána Jaroše z Mělníka. Vedoucí souboru je Jiřina Lhocká. Na podzim jsme viděli na naší krajské dílně ukázku této inscenace. Nyní uvidíme samozřejmě představení celé, které bude trvat zhruba 30 minut. Jiřina Lhocká, vedoucí souboru, je učitelkou Lidové školy umění a je také osobností se značnou hereckou praxí souboru amatérského divadla. Ale dokončuje studium dramaturgie na Divadelní akademii muzických umění a čili brzo přejde do řad profesionálů. Není ráda, že to tady zveřejňují, ale protože se tady hovořilo o všech vedoucích a režisérech předchozích souborů z hlediska jejich divadelní kvalifikace, musel jsem učinit zmínku tuto. Jiřina Lhocká tedy zpracovala na motivy pohádky Jana Bericha příběh o královně koloběžce. Zdůrazněno jest, že jest to na motivy oné pohádky a že se jedná o dramatizaci Jiřiny Lhocké. Soubor existuje 4 roky, v současné sestavě dětí 2. rok. Na této inscenaci se pracovalo asi 3/4 roku. Zkouší se 1x týdně 2 vyučovací jednotky, tedy asi 1,5 hodiny. Inscenace byla už uvedena před publikem 2x s ukázkou, která byla uvedena u nás na podzim 3x. Kolektiv má celkem 15 členů ve věkovém rozpětí od 11 do 13 let. My uvidíme v inscenaci 14 dětí. Metoda práce, která je v kolektivu využívána vedoucí, samozřejmě koresponduje s pedagogickými metodami a cíly práce Lidových škol umění, ale není možné, aby nevycházela také ze skutečností a ze zkušeností tedy herecké praxe a osobnosti zaměření osobnosti Jiřiny Lhocké. Ještě na závěr bych snad dodal, že tato inscenace postoupila nedávno z krajského kola soutěže inscenací literárně dramatických souborů Lidových škol umění do kola celostátní.